tak jsem se prvně nezmýlil. Skutečně je to pární stroj. Pomalu válcuje silnici nad krajem. Chtěl bych začít cvičit gymnastiku. Chtěl bych dělat balet sólový. Tělocvičny denně leštit kliku. Nebo vyhrát turnaj šachový. Já sám už tajně cvičím roky. Za chvíli to na mě bude znát. Zatím sice mám jen štíhlé boky. Švédská bedna je můj kamarád. Řekli mi, když plaveš, stoupne voda.